Společnost Chazeb AS se zabývá zemníma pracema při výstavbě silnic, dálnic, odbahnění rybníků, skrývky, rekultivace. No tak ty auta, troufám si říct, že z nějakých 70-80% jezdí v těžkém až velmi těžkém terénu, ale v podstatě 20% z obratu firmy tvoří náklady na naftu a zhruba okolo 8-10% tvoří náklady na opravy, voleje a takovýhle další ostatní věci. Ohledně školení Optifuel jsem moc od tohoto školení neočekával, protože i sami šoféři tvrdili, že jim nic podstatného nepřinese. Po tomto školení přece jenom i sami šoféři začali nad způsobem jízdy uvažovat a začínají mezi sebou si předávat své zkušenosti z jízdy v terénu. Program Infomax má širokou škálu možností sledování vozidel. Nejhlavnější pravděpodobně je sledování spotřeby, využití výkonu motoru a způsobu jízdy. Samotný program Infomax je na obsluhu poměrně jednoduchý a jeho výsledky jsou velmi srozumitelné. Řídím vozidlo Renault Kerax 6x6 sklápěč. Na 70% jezdíme v těžkém terénu. Školení Optifuel jsem se chtěl zúčastnit proto, jelikož jsem chtěl získat nové informace. Toto školení mi dalo informace o správném řazení a způsobu jízdy. Na mém stylu jsem změnil způsob jízdy, jelikož jsem dříve jezdil po silnici více, tak v tom terénu musím změnit způsob řazení, hlídací otáčky a přizpůsobit jízdu terénu. Reporty z Infomaxu nám pomáhají změnit styl jízdy.